Počkej, my vlastně máme dělat úplný kartiček 18.00, ty volečet. je pondělí, ne? No jasně, že jo. Já jsem úplně tady vole. Tady mám tady tohle. Kolik stojí teď tenhle box? Suže. Cože? Cože? To stojí 1700 korun. No, tak to čumem, vole. A koukneme, co nám nabízí tady ten pek. Dáme na to, dámy a pánové. Máme tady další otevíračku 2023 až 2024 sezona od Topsu Arsenal FC Team Set Box. box obsahuje 6 balíčků po pěti kartách, celkem box 30 karet. Série obsahuje celkem 50 základních karet. box je garantovaná podepsaná nebo relik karta. Kromě základních podpisů je tady podpisy v limitaci. Na podepsaných kartách nalezené aktuální hráče A týmu a také legendy, které prošly klubem. Uhuhu. Huge. To vypadá jako na mega nice pack. A s tím, že ještě rychle kouknu do checklistu, co nám tam může zajímavýho padnout. Tady na kartičkární checklist nemají, tak koukneme přímo na tops. Tady by nám mohly jako popadat dobrý bo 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 bombice. Bo Ruky karta tady jenom jedna. Karl. Of Mark autograf Relic. Marble Halls Automatic Rally. Re co je asi nejlepší, co na to může padnout, třet Kdo máte nasedovaný arzenál, ať už z historie, tak teďka. Ty vole Sut Ezil, Anelka, Kao, Tefo. Huge jména. Je tady Terry Andry? je tady. OK. Podolsky. A jsou tady jména, které vidíme teďka na euro. Třeba rýže, takzvaně. tohle vypadá dost nabušeně. Samozřejmě, pokud bychom chytli nějakou legendu podepsanou, tak je to asi to nejlepší, co můžeme, co můžeme mít. Ale věřím tomu, že jsme schopni chytnout i někoho z, z doby. Nějaký promokor na na kartičkárně, yes sir, vyčištění kartičkárna, spike 5, je tam 5% sleva. Takže s kartičkárnou bych měl mít teďka ještě zkusku v týdnu a pokusím se vyjednat i nějakou větší slevu při větší objednávce. A zatím to máme nastavené takhle, vzhledem tomu, že ta spolupráce není dlouho a spíš jsme tak nějak uh, chtěli občukat obě dvě strany, ať už kartičkárna vůči mě, tak já vůči kartičkárně. A pak uh, si k tomu sedneme a uvidíme, jak moc je to úspěšný nebo neúspěšný. A podle toho se ji rozhodneme dál. Takže teďka budeme mít meeting a uvidíme, jak to dopadne. Byl bych rád, měli třeba nějaký větší a zároveň a měli i více věcí na giveaway pro vás. Tak klasický balení, tady asi není co. Je vidíte vnitřek nějak speciální. Oh, ale baličky vypadají mega cool. Full black, takovýhle jsem ještě neviděl. Ta kombinace Černé ze stříbrnou je hodně hezká. Je to něco jiného, než na co jsme zvykli. Made in Italy. Tops Arsenal Team Set sezona 2023-2024. Pět kartiček uh, v rámci peku. Tím, že garance v rámci uh, tohohle boxu by měl být jeden podpis nebo jedna relika. Tak uvidíme. Naposled, když jsme otevírali, uh, to vám klidně ještě dokážu tady ukázat, tak jsme otevřeli totální pek. Jestli jste tady byli na posledním openingu, který jsme otevírali, kdy uh, když se hrálo euro, tak jsme otevírali Bundesligu za 799 Run, blaster, a padlo nám tohle. Což samozřejmě, někdo říká, že to je krásný jít, někdo říká, že tolik ne, ale Brunner je jeden z považených, jeden z jako největších talentů vůbec v rámci Borusie. Ještě k tomu ruky karta 1 lomeno 5 a relik, takže vlastně jsme tam vychytali úplně všechno. Super limitaci, ještě k tomu relik, až k tomu podepsané, až k tomu ruky a uvidíme, jak se tomu útočníku bude dařit. Ale hodně lidí říkalo, že ta karta půjde jenom nahoru, protože pokud se mu opravdu zdaří, teďka se mu moc nedařilo, tak to bude krásná investice. A je docela jako sranda, že jsme tady opravdu na streamu otevřeli už toho spoustu za ty dva měsíce. A vlastně nejlepší hit, co nám tady padlo, tak je vlastně tenhle. Když, nepo, když takhle, vezmeme vezme jako cena výkon a v poměru vůči tomu, tomu boxu nebo blastru. Takže jsme tady otevírali třeba boxy za 10 tisíc a nepadlo nám něco tak velkého, jak tady. Samozřejmě otevřeli jsme třeba jedna jedničku a jedna jedničku a v rámci některých setů, ale byl to taky pek za třeba 10 tisíc. Tak máme tady hnedka první legendu na Gold Dripu Denis Berkamp, ještě obrovským O2 na dresu. Dále tady máme Cedric uh, Suarez, Upřímně se omlouvám za některé jména, ale nejsem úplně, že zběhlý v rámci Premier League a hlavně Arsenalu. Otevíráme to hlavně pro, pro vás třeba, co máte rádi Arsenala případně... Uh... Subscribe, mám Tady mám nějakou uh, limitaci v rámci tohle peku North London Arsenal, Tony Adams, Fabio Viera a poslední Striker, takzvaně Rýže, který můžeme vidět na euro. Strike, jakožto středový záložník. Mě až ty kartičky na mě působí trošičku uh, materiálově jiný, oproti té Bundeslize. Přijdou mi takový, nechci říct úplně jako Lidl, ale když to srovnám, tak, uh, tak nejsou úplně nějak jako, že bych s nich takhle jestli mi rozumíte. Působí na mě dost retro. My myslím použít třeba materiál, který se používal kdysi na těch kartičkách, ale nepůsobí na mě tak jako draze. Tady pokračujeme dál. Tady tyhle balíček, budu muset otevírat úplně celý, protože se mi zasekávají ty zadní kartičky a nejde to úplně jednoduše ven. Nelson, jakožto útočník. Dále opět North London legenda Thierry Henry. Kdybychom jsme chytli na podpisovce, tak to by byl asi krásný hit a mohli jsme tady skákat. Já David Raja, jakožto Goldman. Potom opět kartička jmenující se Strike. Fabio Vieira, to už máme myslím, po druhé, akorát na jiné kartičce. A poslední Leán, Leandro. Rosar, útočník. Musím uznat, že ve srovnání třeba s tou Bundesligou, která je mnohonásobně levnější, tak ty kartičky Bundesliga mi přišly víc promakanější. Nevím, čím to. To je to stejný výrobce. Máme tady první paralelku, avšak nedokážu říct, jaká to je nějaká Silver Diamond, nic takového. Tak je od Tomiasu. Oh, ty kam už jsem tam viděl ten podpis. Jsem viděl to Anry, a k tomu na Goldu. naky, ale po druhé těry Gold Drip. Dále tady máme Mohameda Elnenio a předposlední karta Wright na North London Arsenal a Saka, tak taktéž můžeme vidět na Euro. je jako naši oblíbenou rýžičku. Tak Andrio si tady hodíme na stojánek. Zatím jsme stále nehytli tu garanci, zatím stále máme 100% to, že vytáhneme podpis nebo, nebo reliku. A ani jedna ještě nepadla. by stál, kdyby tam byl ten podpis? Ty to nevím, to fakt upřímně nevím. Záleželo by samozřejmě na limitaci, ale a zároveň záleží, jak moc uh, těry Andrej podpisuje kartičky. Protože jsou někteří fotbalisti nebo celkově sportovci, kteří třeba podepisují pro kohokoliv a potom jsou Sportovci, kteří si to nechávají platit extrémním způsobem, a pak jsou sportovci, kteří třeba nepodepisují vůbec. Příklad, co vím třeba od nás Čechů, tak Pastrňák naposled podepisoval kartičky v roce 2020-2021. To znamená, že ty kartičky jsou o to dražší, protože on prostě podpisy ne, nerozdává a nepodepisuje ty kartičky. Takže o to, o to je potom no, těší se na jeho podpis a kvůli ještě třeba z nějakých jako dobrých sezón a tak dále. Ale věřím tomu, že kdybychom jsme vytáhli kohokoliv, ať už třeba i Saka, byl s podpisem, počkej, teď máme, jeden z nich bude podpis, z jaké strany, myslím si, že od Sači, tak podpis není, a ani není to ani relika, a však je to legenda na North London Arsenal kartičce v limitaci 125, přesněji 70 lomeno 125, David Simon, krásná paralelní holografická karta, je první limitovaná, dále tady máme uh, Havarce na Strike, Giorgino na base kartě, North London Arzenál. jak se to ještě správně? Meet, med, Mart, Mu, Adono a Zinčenko. První limitace, tu dáme hnedka semka. Uh, Pojďme ještě fotbalu, jenom někdy rozbalíš nějaký NHL boxy. NHL boxy jsme rozbalovali už večer. Mělo by to být na YouTube. Dokonce jsme hantili Bedarda, co se podařilo, Dva jsme hitnuli. Otevírali jsme v rámci breaku. Ten to může tady s chatem a s komunitou pořádáme i breaky. Na mým Discordu, Discord, že jmenuji Spike, můžeš na to kouknout, tak jsme už otevřeli nějaké NHL boxy. Tak jdeme dál, mám tady předposlední pack. Až plánu někdy F1, určitě. Akorát f jsou drahé. Máme tady podpis. V limitaci 99. Charlie George. Absolutně nemám páru, o koho Jako musím uznat, že zajímavý podpis. To o tom jako žádná. Není to takový ten klasický jako čáranec. A ne, mám p***y. Víte někdo o jakého sportu se jedná? Charlie George. Tak máme podpis, máme limitaci. Ještě tomu North London. Což je jako cool. Otázkou, jak moc je to zvuční jméno. 2 cena. to by se tím pádem muselo jednat o někoho velmi známého. teď budu možná vypadat za obce, jo. Ale Rychle tady hodím. Charlie George. Arsenal. Oh, to je mega velká legenda, je betí. Datum narození 1950. To je obrovská legenda. To je velký hit, je betí. 31 gólů, 34 gólů. 1970 1971 League and FA Double Cup. winning team, OK. Vyhrál ligu i FA Cup. A dával vítězný gól v FA Cupu. Upřímně, nejsem tak zběhlý z legendách, takže ani po vlastně podle fotky bych hnedka nepoznal, o koho se jedná, ale jak tohle je huge. Chat. Limitace 99, legenda až k tomu podpis na North London. Pokračujeme dál. Kartu vyměníme, protože to zatím to pět na hit. Dáme si sem. To znamená, že garanci už máme vyplitvanou. Všechno teďka, co bude navíc v rámci reliků a podpisů, tak je navíc. Jo, to nebylo garantované. V rámci toho boxu byl garantovaný jeden podpis nebo jedna relika. S tím, že jeden podpis jsme hitnuli. Takže teďka, co bude, tak už jenom navíc. Dále tady máme Gabriela Martinelliho na strike kartičce. Dále tady máme Emil Smith Ru, jakožto Midař, střední záložník. No ale my pokračujeme dál a máme tady. Oh, proč to máme saka, ty vole, na podpisovce velká škoda, ale Drip taky krásná karta, taková velice zvučné jméno. A poslední karta, dámy a pánové, tak to je poslední, omlouvám se, nabítil jsem vás, doufám, že se nechali nabetit. Ben White, obránce, a teď je poslední. What? What? Co kurva? Není to třeba uprostřed, že bych to rozlomil? What the fuck? Já, já si myslím, že mám v jednom peku vole reliku a, jeden, a, podpis. A to je totální jebait. Někdo mé troly. Tak to je halus. Ale bílá karta, ta určitě by mi hodnotu, či? Ach jo, to jsem smutný. A poslední pek. Proč si to můžeš? Ty, co což to podepíšu a budu to dávat, takže to je karta, ještě vám tam hodím limitaci. To je pro ty, co kupují balíčky podle hmatu. Je to jasný. Uh, Michael Arteta na North London Arsenal. Dále Martin Udigard na base. Opět Saka na Strike Havertz na base. A North London Arsenal. O'Leary legenda. Takže tohle by byl Arsenal set. Myslím si, že můžeme být uh, celkem rádi za to. Přece jenom máme, máme limitovaný podpis. Ještě k tomu nejenom limitaci jako číselné, ale i limitaci uh, karetní že to je, není na Basece, ale na North Londonu. Až k tomu legendy, což je cool. Legendy vždycky mají hodnotu, když to není třeba legenda jako Thierry Andry, ale podle Wikipedie Arsenalu zanechal velmi velkou stopu. Jestli je, jsou nějaký fanoušci Arsenalu, můžete sami říct, jestli ten napek byl pro vás zajímavý, nebo, nebo takový jako basic.